Že čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Jo, u dalšího videa a dneska vám něco musím říct. Něco vám musím říct. Jak vidíte, to možná nevíte, ale já mám PlayStation 5. Jak jsem vám ukazoval ten ovladač, tak to není na PlayStation 5. Já jsem si půjčil od kámoše Xbox 360, protože on chtěl PlayStation 5 na 5 dní, takže jsme si to dali na 5 dní. Ježiš, já mám už dlouhý vlasy, takže ne jako moc dlouhý, ale prostě já si to nechávám až dolů ty vlasy, až pod chuť. A budu to mít takhle dlouhý ty vlasy. Nice, na to se těším. Už to trvá asi tak 5 měsíců, co jsem si neostříhal vlasy. Nebo já nevím kolik, to je jedno, asi jeden měsíc nebo dva. No, můj Roblox tyčko, to jsem si nevytvořil, to jsem prostě koupil. No, ten Xbox, my jsme si to půjčili s kámošem, hodně mě štve toto. Hnus. A dneska jsem si zapul hru Play Forza, ne, bože, Forza Motorsport 4. Ale já mám víc za PlayStation 5, PlayStation 5 je víc než Xbox 360. Fuj, jako Xbox je dobrý, ale víc mám na PlayStation, mám PlayStation 5 doma. Teda ne doma, ale jako to u kámoše, on si to vyměnil. Jestli mi to nevrátí, zavolám 158, čau. Aha, s tobou. Jo, tak nic. Prostě tak, mám tu schachara. I love me, I love me. Nevím, už to jindlo, a je to fakt výtečný. Počkej, to jsou nudle. Tady ty nudle. No, skoč. No. Takže zahrajem si na Xboxu. Se vyplul ovladač, super. Já chci už PlayStation 5 zpátky, že to byl blbý nápad. Já si napiju podě bratka, podě bratky. Nám to se. Dobrý, položím to na nudle, že to nemám. Ty vole. Dobré. Počkej, já zkusím zatlačit. Úplně super sílu. Zkusím to. Tak jo, zkusím to. Asi moje síla je špatná. Protože je zlá. Mám celý postříkaný ovladač. Tady to vystříklo všude. Ne, počkej, tady to mám mokré. Mokré to je. Mokré! Tak jo, jdeme se napít. Prosím, ne. To mi nedělej. Musíme počkat. Fuj. To bude. Chvilku ještě a můžeme. Hele, možná i lidi, co se na to koukají, pijou takhle. Ale normální lidi pijou takhle. Musím mít mokrý toto. Takže, jo. Teď si dáme Xbox a pak Roblox.
Mě zase moc času Roblox ani nechci hrát teďka. Zahrám si nějaké random hry, to je jedno jaké už. Dám si nejdřív to dojím. Já to nedojím celý, ale je to dobré, ale nedojím to teďka celé. Musíme stihnout video. Fuj! Aha, jo vlastně, já jsem si myslel, že to je hovno. Ale brokolice, a brokolicu mám rád, to přece sníme, ne? No. A kdyby něco, tak za 7 dní je 11. No. A za 7 dní udělám speciál. Udělám speciál. Můžeme si zahrát. Natočíme. A. Mám tady. Vy to nevidíte, tak to dám blíž. Tady je židle. Furt tam je horor, tady u kapitoma. Jestli mi spadne mobil, já vás zabiju. Takže si to tam asi zem. Ne. Počkat, já si to vymažu. Vymazat. Ty zmety. Dobré, jdeme hrát. Ani nevím, jak se s ním hraje. Ale říkal mi, že... Dal jsem si tam aj svůj účet. Koukejte. A musím hrát. Takže... Musím hrát. Jdu hrát. A moc nevím, jak se s tím zachází, ale... Dal jsem. Já dám Bčko. Ne? Zkusím X. Co? Ne, to... Zkusím Ačko. Nebo pak... A jo, vlastně tam bylo napadá. Koukej, jak to s ním televizi. Nedělám si srandu. To vůbec ne. Počkej, já to dám znova. Wow. Já si přidám vidle, jenže jsou daleko, já nejdu. Tak jo, jdeme hrát. A já nevím, jak se hraje. To jsem dal. Víte co? Já na ty kariéry jsem úplně blbý, takže zkusím si tam nahrát nějaké auta. Počkat. Tak jo, už to hraju dlouho, už vím, jak se to hraje. Už jsem to zkusil a kariéru mám dobrou, protože už tam mám nějaké nové auta. Jdeme si koupit. A už vím, jak se hraje na Xboxu, ale PlayStation mi chybí. Pětka. A možná tu přijde mamka a Honza a babička tu otravovat, takže z toho nevšimejte. Kariéru jsem dal 2 miliony let. Bang, bang. Jo, vidíte to auto? Je to, myslím... Nissan? Myslím, že Nissan. Já nevím. Ale vylepšil jsem si ho. Boom! Your next event will take place under the warm California sun at Mazda Raceway Laguna Seca. Říkají, že můj... Jako je to říct? Dnešní úkol a je za... Nevím, nechápu to, dobré.
nebudu má Xbox. Nechci. Hackuji. To mi nepůjde. Jo, háčko mi jde. Já už jsem docela v dobré úrovni. Jo, nisam. Měl jsem pravdu. Ne. Firelight. Mě to štve. Když nepoznávám míč. Poznávám. Auta. Nepoznávám moc. Jen trošku. Sád závodu. Já chci Xbox. Já mu nadávám tomu kamušovi, ať mě vrátí. PlayStation. Ci papi miagno. Kuchni. Matku. Tak jo, jdeme. Já jsem za... Jo. Ne, nejsem. Když tady je jedno třeba. Ještě jedno kolo. Já vlastně dvě. Já to jedno. Dobré, nebudu dělat závod. Vypínám. A jdeme hrát Roblox. Ano, jestli nevíte, co je Roblox, tak toto. Uvidíte sami. Dobrá. Jdeme hrát Roblox. Jo. Mám tu i donut. Gratuluju. Jo. Počkat, já si dám... nudle, jo, nudle. Já to neumím přečíst jisté pospátku, teda vlastně ne pospátku, ale já jsem daleko, takže neumím přečíst. Fuj, to už je fakt hnusné, to už je přehnané. Tady už je něco tvrdého. Fuj. Aha. To je můj účet, ten první, jadu na svoje, na ten druhý. Gamtoxy. Tak jo, jdeme na to. Hele, já můžu jít tady, tu korunu, můžu mít, ale nemůžu jak.
Vidíte, dával jsem si, že jsem noob. Dal jsem, to je dobrý avatar. Koupil jsem si, víte co? Víte, že nemám rád jedny, co šikanujou. Prostě nemám rád lidi, co šikanujou. V Robloxu. Bacony. Tak víte co, já jsem ten správný, protože teď vám to ukážu. Koupil jsem si toho za 2. Počkat. Ne. Dělej. Koupil. On to tam není? Oni to smazal. Roblox mi to... Lidi, když máte oblečení smazané nebo něco, tak dostanete Robuxy. Bobuxy. Takže se koukejte. To jsem vám už, myslím, ukazoval. Message. A Roblox vám vrátí ty peníze. Z toho, jak si utratil něco. Takže Slender. 5 Robuxů. Musíte ten zatracený kokot. Dobré. Enjoyments. A Edry. You request a Gaspern. Please note to request the return of Robux. Zahrajeme si hru Nightmares. Jestli nevíte, co je Nightmares, noční mury. Je to dobrá hra. Ne, Nightmares, ne, Nightmares. Nespala. Dáme si donut, jo? Už nebudu jistý blbý. Donut. No. A jak vidíte lidi, já jsem v pyžamě. Tady jsem si koupil za 71 nebo kolik, já nevím. Počkat. Ne. Stojí. Až si můžu koupit toto. Ne, aha, to jsou za pohárky. Já jsem si toto koupil, myslím. Kdo je stalo to nevím kolik. Ani. Šetřím si na... Já můžu mít Dagmar. Jsem možná na žraloky si šetřím, anebo na... Co je? Jo, dinosaur. Dinosaur. Na ty si určitě šetřím. Na dinosaury, jestli víte, co to je. T-rex. T-rex. Za jeden pohárek. Až se prdel. OK, jdeme. Jdeme přece lítat. Jdeme lítat. Ano. A všichni mají? Aha, tak to je asi zdarma. Aha, ale pamatuju si, jak jsem něco. Budu, jakou hororovku mám rád. Jakou? Jakou mám rád, tak tam budu ležet. Ne, aha, to není ono. Já nemám! To byl vřízko od mory. To je jedno, ne, vlastně. A jo. To je úplně jedno, ne, vlastně. Já si lehnu někde jinde. Už mám šop. Mám, haha. A ty ne, bubak ne. Aha, to vlastně ne. Nebude radši nadávat. Jelej dolů!
to rychle. Protože to je někdo za náma. Tak malý, prostě to tam. To jsme asi neměli. Nebo měli? Ne. Otevřu to. Jo. Ne, to bylo jasné. A už mám 143, tak to jsem nazbíral docela rychle. Jak koukám. OK. Mě tady kapovala mamka. Ne, bathroom. Nesnáším bathroom, bojím se. Tak nic. Aha. Pomoc. Hnusná plesníka kost. Koštěm ale tady je. Aj. Co to je? Je do prčic. O. Šestka. Tak, a teď si se... Šestka. Ty malý. Pitomi. Kde je moje čestka? Našel jsem čestku. Tak si... Seberu! Nubak si vždycky něco sebere. Aha. No. Nic tam není. Magaši. Segiš. Segiš. Magor. A. Já to přežiju, budu si to dát like a subscribe. Jsem se lajkl. A ještě se tak. Nikdo tu asi nepřežije. Než já. A to jsem nevěděl, že to bude tak. Ne, moc smyslu.
No, I need to swear. Please, I need to canoe to trash. To trash. I like trash. What do you mean? Look around you, mate. No, I mean, I don't know, maybe. Tchau! Что там скончило? Sonic X. Це аси bad ending. Вони рихлий. Wow. Time is flying. Nebo já nevím, co jsem získal. Ne, asi ne. Snake, Já nechci. On je rychlý, ale nechci hada. Rostomilý. Ne, rostomilý had. Nebo rostomilý, ale... Když byl malý a je velký. Já si vezmu peníze, hoši, dvě, které všichni musí to sbírat. Penízky jsou naše. Ať si je porazí sami toho hada. Nebo já tam dusí něma. Radši. Dělej. Aha, to se nevšimu. A jo, to je opi! Jsem se lekl. Te díry. Ani jsem neviděl, co tam vůbec je. A tak jsem se lepšil. Dělej! Fajný. Šláčka. Ne. Gosh. Hurry. Jak získat peníze?
Nijak. A jo, hej, coming soon. Válek. A jsem tady. Juhu. A tady nic není. Něco. Shop. I like a Bosch shop. Huggy Wuggy. On here. Ah. What the fuck? Fucking. Hucky buggy. I'm gonna SpongeBob. SpongeBob. Ew. Proč já? Huggy Wuggy. My name's Huggy Wuggy. Touch when you much touch watch. Do to sně. Aha. Ještě se to bude natáčet do 40.05. Myslím. Možná i víc. Good, good. Carry on now. Where are you showing? Aha, já. Proč nejsem? Ona říká, proč nejsem v posteli? Nechci, děkuji. Jdu na počítač. Už jsem dohrál, čau, už jdu do postele, jo. Aby to mě neřvalo, tyť. Nechci, děkuji doktorovi, já to skipnu, najdám si srandu. Ani
I'll schedule some. Mean. Ciao, es mina, mala blondina. La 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 la. Heavy Anna. So now I have to burn it. Lidi. No, budu afrikej, jo. Až za chvíli. Nejdřív porazím nedrbose. A zbraníšou. Nedr. To možná dám. A vypadá to, že to asi nedám. Nebo jo, dáme to. Tak ne. Vždycky je někde trudno a už jedeme. Ty hagi, bagi, to zabij. To jsem teda nevěděl, že to zabij. Tanjiro. Dobře lidi, to by bylo všechno, takže čau.